Loudísek, jsme na letišti, jdem na hajzli, za chvilku nám to letí, ozvem se, až bude tohle, se ozvu. Bude mě cecky, kámo, čau lidi. Kámo, já jsem druhý Luka Brasser, vole. Takže nastupujeme do letadla. Jo, jdu po schodech. Ono mě to zabije. A hrady ho natoč. Jsem tady sám a dokumentuj všechno. Ahoj. Jak se těšíte, kluci? Dobře. Velice zajímavé. Dorazili jsme do Baskary. Způsob. Jsme v Itálii. Jdeme na ubytování. Ahoj, ahoj. Zdravím všechny posluchači. To je zahraničná tlač. Jsme tu. Jsme na našem balkoně, který je větší jak můj pokoj. Je to goated. Je to goated, jak svině. Kámo, je to větší jak naše 3 pokoje dohromady. A to šíše má kurva velký pokoj, kámo. Kámo, no. jako je to fakt tady goated. Tamhle moře. Tady se pere. Čau ty lidi, jdem na pláž. Ahoj. Rozbiju tady všechny. Dali jsme tady Spinkse, no teda Šíša dal Spinkse. Já jsem Spinkse. My jsme s Radem dali bráko. My jsme trošku autisti. Venku je 666 stupňů ďábel, takže jdem na pláž. Takový, já nevím, jestli mám haldy, ale já tak trošku vidím tam jako trošku tmavo, ne. Taky to vidíš, že to je tmavý, kámo. Já vidím, kámo, prostě nebe a to tam... Cítím sůl. Postaveno! Juchu, juchu! Kýsa. Jdem se čachtat! Ale ne, nejdřív. Ležíme na pláži, po kubku, voda je hodně teplá, až moc, takže jakoby jsme ve stínu. Tak nám je dobře. Ahoj. Ahoj. No, teďka se jdem opalovat a za 2 hoďky se ozvu. Čau ty lidi. Momentálně čekáme na pizzu. Dali jsme si vodu a uvidíme, co nám přinesou. Paní neumí anglicky, takže jsme se dorozumívali tak, že jsme ji ukazovali rukama. Šů. Fakt mám hlad. Ano. Mají peču nebo Pastu ne, peču. Čau ty lidi. Tak, vlog stále pokračuje. Momentálně jsme se zastavili na drinku, dali si mojito a první runda v Itálii začíná. Ahoj. Ahoj. Začíná naše alkoholická etapa v Itálii. Čekáme na mojito. Jak řekl Šíša. Jo, mojito. Těšíme se. Trošku energie do toho umírání, ty vole. Prosím tě, ty máš na spánu více jak my 2 dohromady, ty vole. To není problém. Já se nebrnu. Čej, ukaž to. No vengo, do biči. Hele, teď jsme byli hezky na mochítku jsme byli. Mochítku, na rundě. Hele, Teď vyrážíme směr restaurace. Teď moc rychle, ty vole. Se to uvidíte, mega se to těším. Kurva, kámo, to já tam tam spráskám. ten stůl, ty vole, že to v životě neviděli, já tam... Přesně tak. Skoro znásilním, ty vole. Fakt, já se těším. Jsem na to jídlo nadržené jak pedofil v Legolandu, ale... Vidíme se u večeře. Vidíme se tam. Čau lidi, druhý den v Itálii, kocvrně jak pes. Míříme momentálně na pláž.
A ozvu se vám, až třeba něco zajímavého. Jestli tady něco zajímavého u nich bude. Pomoc žalák. Ahoj, ahoj. Ahoj. Dobré ráno. Dobré ráno. Co dneska budeme dělat, kluci? Budeme se opalovat a pak jdeme na pouť. Jo, pak jdeme na pouť, takže tam určitě To bude něco zajímavého určitě. Jo, a to Já třeba nějakýmu děcku prostě úplně skurvil celou hru, kámo. Přesně tak. Nebo natočil nějaký Italky. Určitě se můžete těšit. Jo, můj prst, kámo. Tak plesk, čau. Čau, plesk, boom. Kámo, už mám úplně z toho teplého písku. Čau ty lidi. Teď jsme opět v restauraci. Dali jsme si 3 piva. A Za 12 euro. Už za mega raketu. A taky no calzone pizzu. Jakoby do trojice, prostě jen tak jakoby na chuť. Domluvili jsme se tak, že jsme se nedomluvili. 3krát jsme to zase dali jinak. Ale pak jsme ukázali a bylo to. Takže se to těším a uvidíme, co dostane svatné na stranu na talíře. Kámo. Jedno pivo za 4 eura, kámo. Vítejte v Itálii. Pivo, kámo, za 90 korun, kámo. Je to fakt mrdá. Je to strašná mrdá. Přesně. Je to Já fakt chci najít někde. Juhu. Ať chutná. Zaprášil se potom. Kámo, bylo to tady na stole asi 3 minuty, už to tady není. Bylo to jako přesně talíř, zakopená pizza, bylo to nejlepší. Pivko chutná jak prout, takže úplně na píču. Stojí to přes 60 korun. Pivko, kámo, stojí chutná. Pivko stojí, jako kdyby si teďka skočil na moře a na Globetrotter, tak budeš potom úplně stejně, ti to nic neudělá. Ale jako jinak jídlo mega dobrý. Jídlo topový, servírka. Servírka, jakoby sledově byla tak 8, dala středu. Jako sledově OK, sledově 6, byla příjemná, jakoby snažila se nám pochopit. Snažila se porozumět, ceníme. Family friendly, kamo, restaurace. Jakoby, budu se chodit často. Jo, budeme se chodit často. Teďka utíkáme na oběd domů. Zdravo. No zdraví, kuci. Zdraví. Hele, ať jem. Na nás. A teď jdem na pouť. A bude to crazy. Juchu. Kámo, tahle scénka. Počkej, ukaž mě ještě. Ukaž mě, vole. Ale mě... Udělej si middle part. A hned. Ne. To třeba, kámo, není nepříjemný. Mně je to nepříjemné. Nikomu to není nepříjemný. Malou barku, jak je v tom autě, na nás čuměla. Jsme zde. Ahoj. A Je Petr jak čůrák. Jdeme tady kurva grandi do píče. Ty krávo. Ty čivka, kámo. To dá. Kde jste byli? Na stanici, ale vytřel jsem jí 5 euro marňou. To není 5 euro. To je unicorn. Kolikátá? Ne, to je unicorn. 3. nebo 4. vole. To je to. Are you ready so nice? Týpek tady třeba nejvíce dělá. Hej. Kolik? Nevím. 2 ještě. Ještě, teď byl poslední. Jo, poslední. Jaj.
Za to, co Jak jsme se tady cítíš? utratili. Jak se Já cítíš? cítím se jak hovno, nestřel jsem ani píču. Dali jsme mu 5 kilo. Utratili by nám mohl dát aspoň jeden dres. Kámo, za to 5, jdem na boxera, kámo, to bude taky. Na hovno, kámo. Ještě jeden. Ještě uno. Ještě dvě, ne? Teď to máš třetí, ještě dvě, vole. Já nevím, píčo. Ale na hovno. Ale já mám úplně stejný na životě, Dělej, dělej. To je fakt. Kamo, zadej to. Necítím nic. Mačkajte to. Jak svině, kámo. Necítím už nohy teď. Jak dlouho to je? Nevím. A na támo to bych šel, to je celkem prdel. 10-12. Come sono? Co chcem vyhrát? 70, no. Neříkej to, co chceš říct. 20 euro. Přesně tak, chceme vyhrát 20 euro. U jaký jsi to vyhrál? Říkám si to 10 euro, to prdel jak svině. Jo, trefil, celou tu zeď trefil. Střelec. Máš problém, Mrtko? Máš problém? Kamaráde. Zacouvej. Zacouvej, hoď tam zpátečku. Hodil se zpátečku. Vypadni mi z cesty. Píp. Já to tady vlastním. Čaute lidi, vracíme se zpátky na pokoj, je 1:30 ráno. Šli jsme kolem kurvy, jako vyloženě kurvy, teďka tam stála jak v GTAčku. A zítra se asi zastavím, nebudu kecat. Ukazuj zbraň. Ano, my si uvědomil, že Třetí den začíná. Jdem klasicky na pláž. Nenamazal jsem se, takže se asi spálím, snad ne. A půjdeme ještě koupit nabíječky. na, to ne, lehátko. A ještě asi něco, aby jsme si mohli udělat hrady z písku. Čau lidi, ozývám se z třetího dne. Zatím ten den je velice produktivní. Byli jsme na pláži, koupali jsme se a hráli jsme Brawl Stars. Za mě nejproduktivnější den a dneska mám ještě v plánu hrát Brawl Stars a jít se projít na pláž. Kámo, abych šel spíš na drink. Čas na drink, vole. Takže půjdeme dát rundu. Tak jo, uvidíme se u jedné z těchto aktivit. Čujete lidi, drážíme směr večeře, už jsme tam dávno měli být, nestíháme klasicky, kvůli tady té paní. Děláš si prdel. Tak, 5. runda, Běra Morety, jak se cítíš? V pohodě. Je to dežavý. To je dežavý. Na zdraví lidi. Zdraví lidi, jsme na pouti opět, rozbil jsem automat, ale já to nebyl.
Trošku mě bolí hlava, nevím z čeho, ale na autíčka nás nepustili, protože jsme moc velký. Takže teďka jdeme na fotbal, jdeme si vystřelit dres. Protože natáčím klubky, přitom natáčím ty holky zádu. Netrefil jsem ani hovno. Teďka jde tady ten blázínek. Fakt, kámo, ta díra je přesně velká jak ten balon. A jakoby... Já to... Tomu týpkovi jsem měl 15 Eček a... No zase, my tři jsme měli 15 Eček. A vyhráli jsme úplnou piču. Už tam jsme třeba za litr a pořád hovno. A pořád hovno. Teď jdem na střelnici. Ne, prosím. Je to menší rána. Před náma jsou další Italky, dělám, že natáčím tady kýsu a před natáčím je. Konec vlogu? Konec vlogu je právě, no konec vlogu třetího dne je právě. Co já vyšumíš? Tak počkej. Teď. Vlogísek. Našel jsem někoho mobil a je to fakt pecka.